Co jsi popřál k narozeninám klubu Boxer? Jo, pouze to nejlepší, hodně muziky, tyjo, hodně ženských a hodně sexu. Tak já bych jí přál minimálně aspoň 100x2 ještě. Minimálně. Hodně štěstí, veliký rozjezd, ať to tady funguje, ať sem lidi chodí a ať jsou tady spokojeni. Hodně dobrých kapel, sledujících, super lidí a pojďte na akce, to je pecka. Přeju vám všechno nejlepší do dalších let, hodně reportů, hodně úspěchu a hlavně hodně kapel. Přejeme klubovce k druhým narozeninám všechno nejlepší a příští rok prej to bude s Dortem a ty další uvidíme, no. Ahoj, všechno nejlepší. Já jsem jmenuji Lenka Drinková, jsme z Podkrkonoší z Dolní Kalné, teď jsme pořádali festival, druhý ročník, Alkohol and Beer. A chci moc poděkovat za pozvání Miloši Zubrovýmu, který opravdu to velice dělá dobře. Díky vám. Ať žije, ať má hodně věrných posluchačů a prostě poslouchejte muziku, poslouchejte Kuku, Ejko, proč se tomu bránit? Vysíláme skvělou muziku. Hlavně spoustu skvělé muziky, hodně skvělých koncertů a nevím, co mě to. Krásnější na světě. Hodně štěstí. A zdraví, samozřejmě.